nemocnice. A nemocnice, které v České republice jsou, vytváří základ pro poskytování zdravotní péče, která je výborná, která je ojedinělá a která je nad evropským standardem. A my si evropský standard brát nenecháme a proto tady dnes stojíme před vámi, proto protestujeme proti tomu, co se děje a proto budeme protestovat dál. Za náš odborový svaz jednoznačně nesouhlasíme s tím, co se připravuje, nesouhlasíme se snížením dostupnosti zdravotní péče pro občany, nesouhlasíme s tím, aby se propouštěli zdravotníci, nesouhlasíme s tím, aby se rušily nemocnice. Doufáme, že nejenom vy, co tady dnes stojíte, ale většina občanů České republiky pochopí situaci a že se k nám přidá. Mediálně dneska jsme někde úplně jinde. Vidíme tady jednotlivé kauzy pana Janouška, vidíme tady jednotlivé kauzy pana Bárty. Je to skutečně záměr, nebo je to pouze, bych řekla, odvedení pozornosti od toho, co se má stát? My si říkáme, že je to odvádění pozornosti a proto chceme, abyste zaměřili svou pozornost jinde, na důležité věci a ne na nepodstatné kmotři, kteří už nemají žádnou pravomoc a žádnou zodpovědnost. Toho bychom si měli být vědomi a podle toho bychom měli postupovat. Děkuju vám.